Domov. To je místo, kde cítíme bezpečí, zázemí, pohodlí. Zkrátka, kde se cítíme dobře. Možná je tím vaším novým domovem právě tento rodinný dům v obci Lesní Hluboké. Dvoupodlažní rodinný dům o dispozici 4+1 s terasou, prostornou garáží, kde se pohodlně vejdou dvě auta a rozlehlou zahradou, čeká na své nové majitele. Pojďme se na něj podívat. Hlavní vchod vás uvede do první prostorné místnosti, která momentálně slouží k odpočinku. Dále zde najdete koupelnu se sprchovým koutem a WC. Následuje světlá kuchyně, která je vybavena kuchyňskou linkou s vestavěnými spotřebiči. Z kuchyně máte přístup do technické místnosti, která propojuje obytnou část s garáží. Dominantou přízemí je rozlehlý a vzdušný obývací pokoj, ve kterém můžete hostit své přátele nebo rodinu. Z něj se dostanete na terasu s výhledem do zahrady a lesa. Po schodišti se dostanete do galerie, kterou můžete využít jako pracovní nebo tvořivý koutek. Následuje ložnice a druhý pokoj, šatna s vystavěnými skříněmi, koupelna s WC a vanou. Dům byl zkolaudován v roce 2009. Kromě ústředního topení můžete využít také tepelný komfort díky podlahovému vytápění a v zimních měsících určitě oceníte i krbová kamna. Pod terasou vznikl prostor, který můžete využít jako dílnu nebo pro úschovnu nářadí nebo zahradního nábytku. Hledáte-li pohodlí a klid venkovského bydlení daleko od ruchu velkoměsta a zároveň chcete být co nejdříve blízko civilizace, pak je tento dům pro vás ideální. Jen 5 minut autem a jste na dálnici D1. Za 30 minut se dostanete do Brna Bohunic a za 8 minut do Velké Býteše, kde je veškerá občanská vybavenost. Zavolejte mi a domluvíme si osobní prohlídku. Těším se na vás. Thank you.